Ahoj, opět se vám hlásí vaše makléřka Míša. Mám pro vás zajímavou nabídku v klidné lokalitě, u nemocnice a nedaleko centra. Pojďte se podívat. Nyní se nacházíme na balkóně, z kterého je výhled na obrovskou společnou zahradu. Jestliže vás nabídka zaujala, neváhejte mě kontaktovat. A jestliže se vám líbí způsob, jakým prezentuji nemovitosti, kontaktujte mě také.